Něco se tam pohlo. Možná další. Bazil však byl tu a teď je pryč. Radši si s tebou nic nezačíná. Slušný lidi v noci spí. Co děláš venku? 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 Siegfried, o tobě mluví. Máme v sobě sílu, která uzdraví. Dáme své životy za řád. Když mi věčný oheň ozařil cestu. Siegfried o tobě mluvil. Škoda mluvit. Ha!
Tohle je naše území. Tohle je naše území. Tohle je naše území. Kdo to tam jde? Trať se! Nech tu dámu na pokoji. To není žádná dáma, přece by ses nezastával kurvy. Než odejdeš, omluvíš se jí za své nevhodné chování. Tak to máš smůlu, starochu. Vypadni, než si to rozmyslím. A až se omluvíš, zajdi za kapitánem Vincentem. Pověz mu, že jsi zločinec a taky drzí jak opice. Ta smeč, darmošlape! Nikdy nezabijím bezbrané. Tak to si promarnil příležitost. Na něj! Všichni hovno žrouta! S tou kouk existencí. Jestli dostanu do trápu ty skurvence, co tu po nocích útočí, utrhnu jim nohy a nacpu jim je do prdele. V téhle oblasti žijí trpasličí řemeslníci a elfí umělci. Odpal! Mám tu práci. Odpal, nebo tě zabiju jako psa. Jen si to zkuste. Chyťte ho! Thank you.
stovka stromů. Jakého blbce napadlo spojovat svlékání kůže s medicínou? Hej, ty tam, vypadni! Není slušné útočit na dámy. Strač se, dokud můžeš. Ta paní je pod mou ochranou. V tom případě si už teď mrtvý. Slušný lidi v noci spí, co děláš, Ben? Jestli dostanu do trápů ty skurvence, co tu po noci...